předposlední utkání kalendářního roku 2017 Škodovka odehraje v Chomutově. Denise, jaké utkání očekáváš? Tak já očekávám podobný vlastně jak dneska s Pardubicema, nebo nebude to asi nějak technický utkání, spíš si myslím, že Chomutov hraje tak odzadu, takže to bude urputný utkání, ale musíme trošku zlepšit ty výkony zvenku a snažit se přivít zase body, no, nejlépe tři. Cítíte to, že týmy se na vás připravují víc a nejste pro ně třeba až čitelní už? No, já bych neřekl, že jsme čitelní, tak samozřejmě nesnaží se asi hrát otevřený hokej s náma, protože v začátku sezóny nám to vycházelo, ale to ty týmy asi, jak říkáte, nebyly tak připravení, co se týče nějaké defenzivní stránky, takže si myslím, že nikdy prostě to tak nějak nevyjde, no, snažíte se tvořit hru a jak tvoříte tu hru, tak samozřejmě oni čekají na ty naše chybičky kolem středního pásma, ale nám ten hokej přináší ovoce, jsme první, takže není jako nějak, neměli bychom nějak panikařit, prostě jít tomu naproti, chodíme a já si myslím, že se nic neděje, no. Mluvila jsi o tom, že je potřeba zlepšit výkony zvenku, z venkovních utkání. Co konkrétně? Osobní souboje přitvrdit, možná se být víc odvážný? Určitě ano. Ty souboje patří k hokeji. No. Kdo jako vyhraje víc, tak samozřejmě má větší šanci taky vyhrát utkání. No. Takže ty souboje jsou důležitý. Prostě říkám, když ty týmy se na nás připraví, hrají do obrany, tak ty góly už nebudou padat tak lehce. Že? A těma soubojema nějakou kolem branky, tak můžeme vyhrávat takový ty urputný zápasy. No. Potkají se dva týmy takřka z opačného konce tabulky. Plzeň první, Chomutov se trápí vzadu. Může ta psychika, nebo bude psychika hrát roli? Těžko říct, no, já nevím, jak hrál dneska Chomutov, ale myslím, že poslední zápas vyhráli v Brně, takže určitě tam taky je to pozbudí, takže ta extraliga je, já bych řekl, vyrovnaná, jestli je někdo pátý nebo desátý, tak měl bych neřekl, že tam je až takový rozdíl prostě té výkonnosti. Ty zápasy jsou podobný, samozřejmě někdo hraje jinak, ale bude to urputné utkání a my budeme muset už zase vyhrát. No. Tak hodně štěstí, Denisi. Dobrý, díky.